Dneska se pokusím znova pokořit třetí scénář Pomoc pro Jenny. Trošku jsem tady přehodil tuhle tu desku, která se mi sem nevejde o kousíček, tak aby byla zvednutá tady na začátku, protože podle mě se na to bude líp koukat na té kameře, když je to takhle natočený tímhle směrem, ale to uvidím až potom ve videu, ale myslím si to, že jo. A trošku se mi to zkomplikuje, protože mi tady odsaď bude všechno padat dolů, karty, kostky a tak, ale uvidíme. Tak do začátku mám zase dýmku a tabák, která mi dá dva žetony odhodlání a čutoru s rumem, která mi ve fázi noci může dát jedno srdíčko, takže se můžu vyléčit. No jinak, tady mám nějaký nový nalosovaný vynálezy, bubny, který mi můžou dát dva žetony odhodlání ve fázi morálky. Potom zeď, která potřebuje ale cihlu, která by mi dala dvě palisády, ale podle mě na tohle vůbec tady nemám čas tady něco dělat, ještě když se mi to nemusí povíst. Ohrada, můžu zakrýt nějaký pole s jídlem na sousedícím políčku s táborem a díky tomu si položím plus jedna jídlo na dílek, kde mám tábor a budu dostávat o jídlo víc. To by se mi líbilo, jenže to potřebuje dřevo. No, mi by se tady líbila spousta věcí, no, ale jak říkám, není čas. Potom pytel. Během úspěšné akce sběru získáš navíc jednu surovinu, kterou sbíráš. To by se mi taky líbilo. Jednou za kolo to jde jenom použít. A deník ve fázi morálky jeden žeton odhodlání. Takže já se do toho můžu pustit. Zase asi začnu jako minulé, protože tady mám zase dýmku. Takže já bych, jo, a ještě tady do začátku jsem si dal zase ztroskotaný člun, kde můžu získat dvě dřeva. Takže já potřebuji prozkoumávat a tentokrát už víme, že nemám vyrábět provaz, který tady potřebuju, protože ho tady dostanu, takže musím hodně prozkoumávat, dokud nedostanu provaz. A mezi tím můžu vyrábět jiné věci. Já potřebuji prozkoumávat, protože jsem se chci přesunout, abych to měl všude o jedno políčko jenom. Takže pátek se psem půjdu prozkoumávat a já bych zase chtěl tuhle zkratku, protože můžu potom položit tu zkratku na libovolný dílek sousedící s táborem. A tam odsaď budu dostávat taky tu produkci jedné věci. Je podobný jako ten pytel, ale tohle je na to, co si vyberu. To by se mi hodilo na to dřevo, jenže pořád ještě nevím, jestli se o to mám snažit, tady vyrobit mapu a pak ještě zkratku, to jsou dvě věci. Druhá věc je, že určitě by se mi hodilo postavit lopatu, protože tentokrát ji určitě budu potřebovat tady u těch událostí. Minule jsem ji ani nepotřeboval. A minule jsem potřeboval hrnec hodně. No, každopádně stejně teďka můžu vyrobit maximálně lopatu, ale tu teďka vyrábět nebudu. Takže já asi taky půjdu prozkoumávat. Ale že bych udělal toho zvěda, bych se podíval, to bude asi nejlepší. Takže já použiju tady ty dvě a dvě. Já to potřebuji jenom jedny, takže já použiju, no. Použiju zatím jenom to, co potřebuju. Takže dostanu dva žetony odhodlání a rovnou je použiju. A mělo by se takhle označit, že jsem to tohle kolo použil, abych to nepoužíval znova. Dober si z balíčku tři dílky ostrova, prohlédni si je a jeden z nich si vyber. Ale aby tam napsali, že ty ostatní mám zase vrátit tam, kde byly. Nebo je tam mám zamíchat vlastně. Už zase nevím, no. Já nevím, proč to tam nenapíšou. A zbytek zamíchejte zpátky. To ne, na to musím prostě studovat pravidla. Tři dílky ostrova, prohlédni si je. A jeden z nich si vyber. No, to ani není jasný, co jako vyber, jak vyber. Jeden z nich dej nahoru a zbytek zamíchej. Takhle to má být. Aspoň mám ten dojem. Takže máme tady louku, hory,
řeku. Já potřebuji sem dát něco. No, tak to je přesně něco, co nechci. A už je to tady zase. A to je to přesně ta náhoda. Jo. Ani s tím, že použiju zvěda, tak se mi to nepovede. Já potřebuji tady, na tom, kam se chci přesunout, aby byly zdroje, dřevo i jídlo. A ani na jednom není dřevo i jídlo na jednou. Protože na každém je zvíře. A když je tam zvíře, tak tam nejsou ty oba zdroje. Nevadí. Takže co já budu chtít? Řeka, to bych měl mapu, nebo mohl vyrobit, a hráz. Kdybych měl hory, tak hory, oheň, nůž, na ten tentokrát nesmím zapomenout, a louka, pro vás nechci, lék nechci, takže já budu chtít ty hory, abych mohl tady vyrábět nůž. Takže hory si dám nahoru a tyhle dva tam musím zamíchat. Malém jsem schodil žetony objevů. Jsem pracně míchal, ono se to hrozně blbě míchá. Tak. Tohle si dám nahoru. Já jsem se ještě nepodíval tam nějaký, no a to je vlastně jedno, když stejně si vyberu tohle, tak a zrovna je dobrý, že je tam dočasnej úkryt, že bych ho nemusel stavět. Jenže já tam nemůžu se přesunout, když tam není jídlo. Takže, co já teda budu dělat? Ještě bych to mohl udělat jinak. Že bych teda šel prozkoumávat taky. A tohle to první bych prozkoumal jinde, abych tady v prostředku měl šanci prozkoumat něco, ten jiný dílek, tam by mohlo být oboje. To bych ještě mohl zkusit. Takže já půjdu prozkoumávat a chci ještě prozkoumávat. Ono to prozkoumávání je dobrý, že mi to dá ty objevy. Asi jo. Já bych šel nejradši na jistotu, že bych tam šel obouma, ale to by... Tady to si vemu asi až příště, teďka musím prozkoumávat. Tak asi... Ze začátku si můžu dovolit takhle po jednom, že? Mě to sice trochu přizabije, nic neprozkoumám, ale aspoň bude sranda. Takže já jdu na to, takže teďka, protože vím, že přijde tamhle to a to tam nechci mít tady. Takže já budu prozkoumávat tady nejdřív. To musím si hodit tady těma zelenýma kostkama. Jo, takže je tam úspěch, to je dobrý. Zraní mě to. A ještě je tam otazník. Minule mi to dalo něco dobrýho, tak třeba by mohlo i teď. Divoké bobule. Sníš nějaké divné bobule, nalezené v lese. No to je chytrý teda. Jsi tak hladový, že jich pozřeš více, než si měl. Ono mě to otráví. Polož zelený srdce na břicho, teda jako zranění na břicho své postavy, zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. Takže musím najít tohleto zranění, to jsem nečekal, že se mi bude dít. Tak jsem si to ani nepřipravil. To tady musím najít někde, já to nenajdu. A i to mám. Tak. Takže zelený srdíčko. Strašně moc detailů tam mám, takže to musím zaostřit, aby to bylo vidět. A jinak se nehnu dál, tak. To trošku zhůru náma. No. Na břicho, jo. To bude asi tohle. Takže. To jsem vyřešil a je to úspěch, takže já tam šoupnu tuhletu desku. Kostky si tady ještě nechám. A co je tady? Je tady zvíře. Je tam dřevo, je tam objev. Takže jeden objev. Koza. Ta se hodí vždycky, ta je dobrá, že se nekazí.
To je takový živý jídlo. A objevil jsem teda hory. Takže můžu vyrobit oheň a nůž. Tak. Teďka to risknu, nebo není co riskovat. Použiju pátka se psem, ty nemusí nic řešit, jo, tohle ještě bych měl zamíchat. Tak. Asi abych se na to nedíval. Ještě třikrát. Jedna, dva, tři. A teď nevím, co jsem řešil. To je přesně ono. Že tyhle ty hry nemají tohleto dořešený. Třeba u hry BIOS Genesis. Tam jsem si vytisknul ten papír a už je to dobrý. Že tam můžu klidně odejít na záchod, vrátit se po půl hodině a vím, kde jsem přestal. Tady jsem něco řešil. Teď jsem si tam zamíchal kartu a už nevím, co jsem řešil. Řešil jsem objev, našel jsem kozu. No, a to bylo asi všechno. No, uvidíme. Takže, teďka můžu objevovat tu další věc, ale nemůžu tady udělat ještě něco, než se to stane. Ne, už vím, co jsem dělal, no, když to říkám. Objevoval jsem tady ten s tím pátkem. No, je to taky blbý. Objevil jsem v řeku. A není, je tam jídlo, ale není tam dřevo. Takže zvíře chci. A tři objevy. To je sice super, ale furt jsem v těch problémech. Takže máme tady nějaký něco. Bylinky, to mě uzdraví plus jedna. Jedno srdíčko, svíčky. Pomůže se stavěním a další koza. To už bych měl dvě kůže, to je dobrý, potřebuju čtyři. No a zbývám tady já. Aha, takže zranění a úspěch. A taky tady nejsou oba zdroje, takže já zůstanu tam, kde jsem. Možná musím, no. Já bych neměl jídlo. A ještě jsem si neoznačil, co jde postavit díky řece. Hráz, mapa. A díky louce, pro vás a lék. A je tam taky zvíře. A dva objevy. A žádnej totém, no. Tak to jsem si to vymyslel dobře teda, že ten pro vás tady dostanu. A ono prdlajs. Takže to zase dopadne jinak. Nález a velké listy. Pod listy se můžu schovat, nález si vyberu. Akorát, že já jsem zase přeskočil nějaký fáze, že jo. Tady jsem měl udělat nejdřív morálku, pak jsem měl udělat produkci. A pak jsem měl dělat tyhle akce, co teďka dělám, a teď jsem je dodělal. Takže se mi všechno tohleto přesune sem. A to by taky mělo být zvláštní fáze. Přesunout budoucí suroviny do dostupných, nebo jak to je. Takže já chci nález, použiju nález. Mapa k pokladu. K neuvěření. Na tomto ostrově skutečně bývala skrýž pirátů. Ponech si tuto kartu. Můžete ji jedenkrát použít, provést na ní akci průzkum, dobrat karty záhad a vyhodnotit dva nálezy. To je, jako ono to vypadá, že je to dobrý, jo. Jenže mi to sebere jeden průzkum. A pak tam najdu nějaký dvě blbosti, které vůbec nechci. Já to budu muset udělat, protože jsem zvědavý, že jo? Já to chci, protože tady ty objevy, poklady,
Ty se tady moc neobjevují. No nic. Tak to byly akce. Já můžu jít na počasí, v počasí se nic neděje a noc, musím sníst jídlo. A můžu přesunout tábor, no to. Já budu muset to přesunout, ale. A pak už nebudu mít jídlo. No, když ho přesunu sem, tak tady jídlo mít budu, nebudu mít dřevo. Takže já ho přesunu sem, to stejně. Ale pak budu muset jít dál. Každý hráč musí sníst jídlo, jasně to jsem udělal. Ukryt. Proč? Škoda, že není ten ukryt tady, no. No tady je zase dřevo, já potřebuji jídlo. Takže utržím zranění, protože nemám ukryt. Kdybych šel sem, tak bych ho neutržil. Ale mohl bych zabít kozu. Počkat. Když ono to jedno zranění zase není takový problém. Když budu tady, tak budu moct prozkoumávat jenom jednu věc. Snadno. Ale potřebuji zase prozkoumávat víc. Bych řekl, že ani ne. Sakra. To je dilema. Já to zkusím. Já půjdu sem. Tam mám teda dočasný ukryt, takže se mi nic nestane. Odhoďte, nepoužijte jídlo, protože se zkazí. Během noci se můžu léčit. No. A ještě mě zajímá, když jsem měl tamhle dát morálku nahoru, jak jsem měl dostat odhodlání jedno. Tady. A Jenny dostane dvě zranění. Takže můžeme jít na další den. A teďka já, když si zase, tohle to už můžu dát pryč, už to můžu zase použít. Když to použiju, prohlídnu si, tak to chci. Takže znova použiju fajfku. Dostanu dva žetony odhodlání, hned je použiju. A zase se podívám na tři dílky. Tak a já chci něco, tohle má zvíře, tohle má oba zdroje a to chci. Takže tyhle nechci, tohle chci. To zamíchám zpátky, už jich tady moc není, takže nevím, jak to... Jak to teda zamíchám moc. Tak. A... Tak. No, teoreticky, kdybych šel sem a už dopředu plánoval, že tohle to udělám, ta by byla velká šance, že najdu to, co jsem našel. Ale ono je to vlastně úplně jedno teďka. Ale měl bych aspoň jídlo. Ale zase bych měl o jedno zranění víc. No. Takže nemůžu tady ještě něco použít. Tady je to léčení, ty byliny. Já furt nevím, jestli ty byliny se můžou používat v noci jenom. Protože normálně léčit se dá jenom v noci. Ale no, ne to jedno, to nebudu hledat. Já se když tak vylečím v noci. Jo. I kdybych třeba nemusel, a bude to. Tak. Takže událost. Ostrov se bouří proti vám. Každým dnem se utvrzujete v přesvědčení, že pověsti o prokletém ostrově nebyly vůbec přehnané. Dobrý, no. Takže já mám vyhodnotit dvě knížky. To je dvakrát zničit... Kde to je? Tady. Palisádu, kterou nemám, takže dostanu dvě zranění. A když se toho zbavím, získám jedno odhodlání a když se toho nezbavím, tak zase bude bouře. Tak, teďka morálka, dostanu plus dva. Dvě odhodlání. Produkce. Dostanu dřevo. Akce. Musím udělat tohle, nebo jako nemusím. Ale chci.
abych měl dvě dřeva. Že mi to sežere dvě postavy zase, to je takový dobrý, ale na prd. Pak zase nebudu moc nic dělat, sakra. Potřebuji 6 dřev, 8 dřev celkem tady. Ještě tamhle budu muset něco stavět. 8 dřev, to není normální. Co s tím? No asi to udělám. Já to udělám. Je zbytečný tady moc dlouho přemýšlet. Ono by to šlo samozřejmě naplánovat. Jak by se to mělo udělat nejlíp. Ale to pak není zábava, když si to člověk propočítává na 50 tahů dopředu. No a pátek se psem samozřejmě půjdu sem prozkoumávat. No už mi nezbyde tady na ten poklad, jo, který jsem chtěl. Tam budou stejně voloviny. Já vím, že jednou jsem to dělal. Už mi to taky přišlo. Našel jsem tam nějaký ptákoviny. No. Ale to byla náhoda, že jo? To teďka to může být taky. Ale určitě by se to hodilo, že já tam potom půjdu. Takže tohle jsou akce, no víc to nenadělám. Takže nejdřív vyhodnotím tady sebe. Takže tuhle kartu odhodím, dostanu dvě dřeva. No a potom pátek se psem prozkoumali další kousek ostrova. Což je řeka, to už tam je, ale hlavně jsou tam oba zdroje. Tak potom je tam jeden objev. Jedlé výhonky, dalo by mi to dvě životnosti, ale nemám hrnec, jako obvykle. A je tam první totem. A ten znamená kluská skaliska a dá mi to zranění za 2. A sníží mi to morálku. Tak, a to byly akce. A můžu jít na počasí, tam se nic neděje. V noci musím sníst jídlo, který nemám. A když nemám jídlo, jak je to 2 zranění, že jo? Ano. No, začíná to nevypadat dobře. Jenny dostane taky 2 zranění. A to je asi všechno. Tohle to si teda už můžu přehodit sem. Tak, jdeme na třetí den. Tak, já jsem se mohl tamhle vyléčit, mám čutoru. No, tak příště si to... Doufám, že mě nic nezabije teďka. No, ještě jsem mohl přesunout ten tábor, to bych chtěl. Samozřejmě sem. O tom celou dobu mluvím, že jo. No a to vyléčení, to jsem taky mohl udělat, ale to už teď dělat nebudu. I když taky jsem tam mohl udělat. Já to asi udělám ještě. Ještě v té fázi noci se tady vyléčím. A jednou bude stačit. Tak, no a teď teda už ta událost, jestli nic jiného tady asi dělat nemůžu. Ještě tady mám to jedno léčení, já to nechci, já bych přelez tuhle tu značku a pak mě něco o jedna zraní a hned mi klesne morálka. Takže, máme tady událost, zemětřesení. Co horšího se ještě může stát? Je-li to možné, vyber dílek ostrova sousedící s táborem a otočej lícem dolů, stane se nedostupným. A když to půjde pryč a já na odstranění potřebuju tu lopatu, jak jsem o ní mluvil, odstranění závalu, tak obrátím ten dílek zpátky. Ale pokud ne, tak zůstane otočený do konce hry a bude nedostupný. A otočím tenhle ten, protože tamhle z toho bych teoreticky mohl sbírat dřevo ještě. Tak. To byla akce. Teďka bude morálka plus 2. Tohle už můžu zase zahodit.
produkce, jídlo, dřevo. Akce. No. Já potřebuji ještě prozkoumat dva totemy. Ideálně tři. Bych potřeboval furt zkoumat. Tady prozkoumat úplný blbosti, ty tři, k ničemu. Tak to mi asi zase taky nevíde, tak můj plán asi zklame. Takže já budu zase muset vyrábět pro vlastné, to se mi teda vůbec nechce. Víme, jak to dopadne. Ale podle mě je lepší, podle mě je lepší prozkoumávat. Protože tam mám šanci získávat aspoň ty objevy. Kdežto, když se budu snažit vyrábět pro vás, tak tam mám šanci, že se mi to nepovede. Dělám se mi to také, musí povíst. No. A zpátkem se mi to povede vždycky. No nic. Tohle bych měl zrušit, protože další bouři nechci. Jednoho člověka sem poslat. Já se tam pošlu. Takhle mám málo času a ještě se musím posílat sem. Tak, co potom? Já bych potřeboval postavit tábor, střechu, všechno. Kolik mám dřeva? 2, 4, 5 dřeva, jo? Kde jsem to vzal? Tamhle mám svíčky, ty by mi mohly pomoct na férovku stavět. Že já bych postavil, vyrobil ten pro vás opravdu. Není tady něco, co bych ještě hodně chtěl? A kde vemu ty kůže? To by mě taky zajímalo. Já budu muset jít na lov a já nemám žádný zbraně. No a to teda nevadí, no. Protože já to zvíře zabiju. Ale myslím, že musím mít aspoň jedničku. I tak, akorát mě hodně zraní, no. Tak já vůbec nevím, kudy kam. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. To až v noci. Už jsem myslel, že jsem na něco zapomněl a přitom nezapomněl. Což je teda výjimka. No, takže co já budu dělat? Chtěl jsem tu zkratku, abych sbíral věci. To je sice dobrý. Takže já bych potřeboval taky myslet na ty kůže. No. Na kůže nějak myslet nemůžu, když nemám zbraně. Takže já půjdu na po pokladu a zjistím, že tam najdu něco, čím se budu moct bránit. Nejdřív půjde pátek. Ten půjde se prozkoumávat třeba sem. Chci to dělat proč? Protože tam najdu třeba totemy a pak najdu konečně ten provaz. Jenže jak ji zachráním, ona mi začne jíst jídlo, který ho mám jenom pro sebe trošku. Potřeboval bych postavit tábor. Já nemám dost lidí. Když postavím tábor, tak nepůjdu k pokladu. Když půjdu k pokladu, nepostavím tábor. To je těžký, co udělat. Já půjdu asi pro poklad. Provedu na ní průzkum. A to budu muset házet kostkama a mně se to nepovede. Takže tady je šance, že by se mi to nepovedlo. Takže já tam ještě teďka nepůjdu. Já radši půjdu něco dělat na jistotu. To znamená, že já budu stavět tohle. Aby mě to nezabíjelo. Vemu si na to svíčky. Takže to bude na jistotu. A tím je to vyřešené. Takže já jsem tohle to postavil. Máme tábor. Úkryt. Potom. Vyřešil jsem tohle, za to dostanu jedno odhodlání. No, to se teda nepředali.
Nesmím zapomenout na to, že tady můžu přehodit zelenou kostku. Ta se mi bude hodit. A pátek. Co objevil? Pane bože, on tam ten totem není. Pět dílků ostrova a není tam druhý totem. Tak to už můžu rovnou vyrábět ten pro vás. Je tam zvíře a tři objevy, no, aspoň něco. Tak tři objevy. Jestli tam nebude třetí koza, ta tam asi ale není, tak nevím. Vykácený strom, to mi dá dřevo, tabák, to mi zvýší morálku, trnité keře zvýší mi to palisádu, takže dobrý věci. Takže já si je, konec akcí, takže já si je beru, takže použiju rovnou. Trnitý keře, takže mám palisádu. Tabák nebudu používat. Vykácený strom použiju. No, vyvrácený. Dostanu dřevo. No, to byly akce. Počasí nic. A noc. Takže Jenny dostane zranění. Já se najím. Zároveň se ale vyléčím. Tohle si ještě nechám, vylečím se tímhle. Dostanu jedna. Asi použiju ty bylinky, abych nebyl tak blízko u toho snižování. To mi dá taky jedno srdíčko. Tak potom tady můžu zvýšit morálku. Hele, kdybych zvýšil morálku, tak bych mohl taky ještě se vyléčit. Tak já zvýším ještě morálku. Můžu si vybrat dva žetony odhodlání? Asi ne. Dáme si to vyléčení. Tak a co tady máme? Tady máme koza, ochrana proti dešti a nemám hrnec. Tak. No, tak to by byla noc. Všechno jsem provedl dobře. Přesouvat se na jiný dílek nechci. Najet jsem se, ukryt mám, takže se nic neděje. Schnilý jídlo jsem nezahodil, protože žádný nemám. Takže asi můžu jít na další den. A jsem v půlce. Skoro. A tamhle se mi zase bude něco dít s těma bobulema, co jsem snět. Ještě, že jsem se tolik vyléčil, to bude určitě zlý. Já jsem si to naschvál nečet. Takže uvidíme. Zvracení, no jo. Takže... Cítíš se hrozně a nebudeš dnes schopen nijak usilovně pracovat. Postava s tímhle zeleným zraněním na břiše má v tomto kole k dispozici pouze jednu postavu. No to je nejlepší, no, to opravdu potřebuju. A jich mám takhle málo, ještě mi jednu seberou. Odhoď to. Takže sebe takhle vypnu. Odhodím to. A dober jinou kartu, tak ještě něco mě tady domlátí. Vití z lesa. Vití, které jste slyšeli nad ránem, slibuje nepříjemnosti. Dober tři karty z balíčku zvířat, vyber zvíře s největší silou a polož na balíček lovu. Ježišmarja. Raz, dva, tři. A zas to nenapsalo. Co s těma zbylejma? Tam mám zamíchat, asi si mám domyslet, no. Takže tady je medvěd, síla 6, divoký pes, síla 3 a puma 5, takže medvěda. Dám sem, takže už nemusím lovit, jo. Já se vyvraždí. Ještě se podívám. Dvě kůže. 6, musím si zapamatovat česku. To mi dá 6 zranění, že jo, jestli vůbec můžu útočit, když nemám zbraně, to bych se potom musel podívat. A aspoň by to vyřešilo ty kůže. Tak a když tohle to půjde pryč, tak dober horní kartu z balíčku lovu a bojuj s tím medvědem. Což by se mi mohlo i hodit. Protože, a já se toho asi nevyhnu, protože nemám oheň. Protože mi to ušetří akci.
Já bych normálně, když bych tam šel lovit, tak bych tam musel dát dvě postavy. Ale když tohle to půjde pryč, tak tam budu lovit, i když nikoho nikam nedám. Takže vlastně se mi to možná bude hodit. Dobře. Oni si myslej, jak jsou na mě zlí, ale nedomysleli to. Takže morálka vejš už nejde. Já si dám asi teda ještě to léčení, protože se připravuju na medvěda už teď. Produkce, takže zase jídlo, dřevo. Akce. Takže co tady máme za problémy? Já už přesně vidím, co se děje. Protože Jenny vydrží tenhle a příští den. Takže pokud jí chci zachránit, tak už ji nezachráním. Já už ji zase nezachráním, já už jsem prohrál. Je to možný, doufám, že ne. Kdybych teďka vyrobil pro vás, jí to zraní a bude další kolo. Vyrobím prám, jí to zraní. Aha, ona ještě bude žít. Raz, dva, raz, dva. No tak to ještě vyjde. Protože já to vyrobím tohle, zraní to. Vyrobím tohle, zraní to. A pak na tom dělám průzkum a zachráním ji, když ona bude mít jedno srdce a pak umře, protože nebude mít něco, jídlo. Nebo to tady zařídějí tady ty kostky červený. No. No není to dobrý. Ale ještě to jde. Takže teďka já musím udělat... Já jsem chtěl jít na ten poklad. Tam by mohlo být něco, co by mi pomohlo. Zvládnu to? Jsem našel jen jeden totem. Když najdu druhý, to mi vůbec nepomůže, takže na průzkum nejdu. Musím jít vyrobit pro vás. Nechtěl jsem a musím. No. Tak jako dělal jsem, co se dalo. Mohl bych jít ještě na dva průzkumy. A zase, kdybych si to předem prohlídnul, spočítal všechno, tak bych věděl, jestli tam jsou, nebo jaká je šance, že tam narazím na ty totemy. Je tam velká šance, ale určitě tam bude ještě nějaký dílek bez totemu, že jo? To bych pak věděl, kdyby tam třeba byly jenom totemy už. Takže když dvakrát prozkoumám něco, nemusí se mi to samozřejmě povíst, ale mohl bych přehodit kostku s úspěchem, tak bych akorát měl ten pro vás a nemusel jsem ho vyrábět. Jenže to já nevím. Takže se na to nemůžu spolehnout. Takže já musím jít na jistotu. A já na jistotu jít nemůžu. Protože tady mám zablokovanýho tohohle bobuláka. Ach jo, co s tím? Já můžu jít vyrábět pro vás, ale já ho nevyrobím, to už známe, jo. Já to neumím s těma provázama. Vím, jak to dopadne. Pátek. Nebo že bych šel s pátkem. Tak to bych se okradl úplně o všechno. Udělal jenom jednu akci. No ale musím. Jinak, že když tady budu riskovat, že to neudělám, tak prostě už ji nezachráním. Takže já musím jít s pátkem tady vyrábět pro vás. Pes se tady bude flákat. Tenhle ten tady skučí s bobulema v břiše. Na zkratku už ani nemyslím. Takže takhle, no, to jsou všechny moje akce. Takže já jsem vyrobil pro vás. Úspěšně. No, to bylo všechno. Takže pro vás se stane provazem. A teďka já můžu vyrobit prám, že jo, ale teďka ne, až potom. Počasí nic. Noc, najím se. Ukryt mám. A Jenny dostane zase dvě zranění. Já můžu jít na další kolo. Což už znamená, že v počasí se bude dít tohle. Jo. A teďka.
ještě před tý události průzkum, tohle už bude v pohodě. V průzkumu mám výhodu, že můžu přehodit kostku. Můžu si prohlídnout ty terény vlastně. Bude mi to k něčemu, když si prohlídnu ty terény? Stejně bych pak musel objevit ještě dva. A já už je objevovat vlastně vůbec nechci, když jsem to teď vyrobil, že jo. No jo, to jsem vlastně mohl udělat jinak. Já jsem si to mohl prohlídnout. A nemohl. To bych stejně měl jenom ten jeden na vrchu, který chci s tím totemem. Druhej. Jenže já potřebuji ještě třetí. No, takže ne. Takhle jsem to udělal dobře. Aspoň doufám. Takže to nechci pátrání dělat. Odhoď 3 a zvýš si morálku o 1, co to je, takový drahý. Odhoď 3 a dober si 2 objevy. Aby se mi mohlo hodit, to asi udělám ještě teďka předem. Mám tady dost odhodlání, tak já se odhodlám. Používám zvěda. Dober si 2 a 1 vyber. Takže doberu 2. Ano, a na oboje potřebuju hrnec. Mám tady koření a bylinky. Koření a bylinky. No. Bylinky mi dají lék, že ho nemusím vyrábět, a koření mi zvýší morálku. Takže, jelikož stejně nebudu mít, asi jo, tady ten, že by mi to dalo ten lék, ale stejně nebudu vyrábět ten hrnec. Takže já jdu na tu událost. Jaguár, ježiš, další zvíře nestačí, že tam na mě čeká medvěd. Kolem tábora se prochází jaguár. Moment, teď něco napadlo, já jsem minule nevyhodnotil tu bouři, ne? Mám takový dojem. A bouře by měla zničit tohle. Myslím, že jo. Že to mělo být takhle. Ještě jsem na to myslel a pak už jsem na to nemyslel. Vrčí a nakonec zaútočí. Každý hráč utrží zranění. To není tak hrozný, ale hrozný je to druhý, že taky utrží zranění jedno. Pokud to není tak hrozný. Tohle to ale padá pryč. Dílek ostrova zůstane otočený navždy. To mi za stolik nevadí, respektive asi vůbec. Ale tady přijde ten medvěd. Ani jednoho se zbavit nemůžu. Nemám zbraně a nemám oheň. Takže příště se připravím na medvěda. Nevím teda jak. Prostě budu čekat, že mi ubere 6. To je moje celá příprava. Že se s tím smířím. Mě možná zabije, protože kdo ví, co se bude dít ještě tady, že jo. Takže to byla událost. Máme tady morálku, takže já se zase vyléčím. Příprava na medvěda. Produkce. A akce. No. Takže furt tady máme ty poklady. Já jsem vyrobil pro vás a teďka musím 100% vyrobit prám. To potřebuje pro vás a 2 dřeva. Takže tady nemůžu riskovat, že by se to nepovedlo. A ten průz, co teďka? Jelikož mě napadne medvěd, a je to jasný, a bude to zadarmo, nemusím na něj útočit, tak ušetřím akci. Ale sakra. Zase ten nůž ještě nemám vyrobený. Já potřebuji ten nůž tady na to. Ale na to už nemusím spěchat, na to mám ještě 3 dny. Takže teoreticky to udělám takhle. Bych to mohl udělat takhle. Že bych šel na ten poklad. A něco mi to tam dá. Zachrání mě to, dá mi to třeba kůže, nebo najdu nůž třeba, nebo něco. By bylo dobrý. Nevím, jestli to jde. Takže to dělám takhle. Takže, tohle jsem úspěšně vyrobil.
Takže mám to tady vyrobený. Tak. A teďka jdu tady prozkoumávat. To se mi taky povedlo. A mám vyhodnotit dva poklady. Takže. To je gorila, to nic, to není poklad. Past, skryté lano. A had. Síť. Poklad, sekera. Poklad, láhev vína. Nějaký zbraně by mi to taky mohlo dát. Takže co ta láhev? Láhev vína. Ponech si tuto kartu. Můžete ji jedenkrát použít k vylečení dvou srdíček. Pro použití, po použití tuto kartu odhoď. Ano, příprava na medvěda, jinými slovy. A sekera, ta by mi mohla dát zbraně. Nevypadá to. Tvoji pozornost přitáhl odlesk světla na kusu kovu. Polož plus jedna dřevo na dílek, kde máte tábor. Od této chvíle získáváte ve fázi produkce každého kola plus jedno dřevo. Dokonce i když na tomto dílku žádné dřevo není. No, tak to jsem mohl mít od začátku. To kdybych věděl, tak jsem to prozkoumal dřív, že jo. Takže já si najdu plus dřevo. Takže od teďka tady budu získávat dvě dřeva. Což se mi hodí. To je dobrý. No a co dál? A nic. Asi to mám zahodit. Já, takže to by byly akce. Ještě se podívám, tady mám nesmysly, protože to nemůžu. Dvě kozy. No. Teďka hlavně. Nůž. Toto. Takže já můžu jít asi na to počasí. Asi jo. Teďka musím hodit touhle zlou kostkou. To je boj se zvířetem za 3, že jo? O síle 3. Vyhodnoťte boj se zvířetem o síle 3. Takže ono mi to dá 3 zranění, protože nemám žádný. 1, 2, 3. Sakra. Ono mě to chce zabít ještě před medvědem. No, takže to je všechno. Ale já hnedka použiju vínu a vylečím se o plus 2. Tak, žiju. A je tady fáze noci, musím se najíst. Jenny dostane 2 zranění. A událost. Já teďka už můžu tady ještě něco dělat. Tady můžu dělat akorát, mám 3 odhodlání. Morálka nahoru. Mohlo by mě to vyléčit. Můžu si dobrat nějaký objev. A jinak mě už asi nic nezajímá. To já se asi teda vylečím. Asi jo. Protože teďka to bude zlý. Takže použil jsem. Co to je vůbec? Pozbuzující řeč. Takže morálka vejš nejde, ale vyberu si tam teda to srdce. Tak. No a teďka událost. Dravci v lese. Vycházet z tábora je den ode dne nebezpečnější. No super. Polož červený znak na pole akce průzkum. Během příští akce průzkumu musíte mít alespoň jednu zbraň, jinak hráč, provádějící hráč,
utrží zranění. To jsem tady jak ještě neměl. Ale já už prozkoumávat asi nebudu, že jo. Budu rád, že jsem rád. A když to půjde pryč, tak každý hráč utrží zranění a odhodím tu věc. Ale ještě moment. Tady to jsou znaky, které jsem se měl dát. Takže já to dám sem. A zelený na průzkum dám sem. Teď je otázka, protože jsem to tam nedal a minule jsem stavěl tohleto, takže jsem měl použít, i když jsem měl úspěch, měl jsem použít tohle. Takže já to opravím, použiju tohleto, když jsem stavěl ten prám, tím bych odstranil ten otazník, když jsem šel ten Jaguar. A bylo to tohle, že napravuju chybu konstrukce. Uděláš si přestávku, abys zpevnil tábor vegetací. Když zaroste trávou, bude ještě odolnější. Zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. Tak zamícháme 4 karty. A aniž bych se na to díval, ještě 1, 2, 3. Ale myslím, že tam bylo něco dobrýho, když si to vemu. Tak a teďka teda pokračuju. Tohle jde pryč. Dober horní kartu z balíčku lovu a bojuj se zvířetem. Nazdar medvěde. Takže já bojuju holýma rukama. Zbraně na nule. A on má sílu 6, takže dostanu 6 zranění. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A jak jsem se dočet, tak ať to dopadne, jak to dopadne, tak to zvíře vždycky umře, takže já jsem ho umlátil holýma rukama asi. Mám si snížit zbraně o 1. Nemůžu, takže další zranění. Dostanu 5 jídel. To je dobrý, no. Akorát úplně na nic, že jo. 5 jídel. To ani snad si tam nemusím dávat, protože za chvíli to zase zahodím. 2, 3, 4, jelikož se to zkazí. Pět jídel a 2 kůže. To jo, to se mi líbí, ty 2 kůže. Takže medvěd skončil. Já málem taky. No a teď můžu jít na morálku. Morálka. Zase se vylečím o 1. Produkce a 2 dřeva tentokrát. Mám tady plus a 1 jídlo. A akce. Akce musí mi zachránit, už by nepřežila. Takže průzkum. Musím mít na jistotu na ten průzkum. Takže tam půjde pátek se psem. On jí přiveze. Co to tady znamená? Záchrana Jenny. Jo, když hodím kartama a padne mi otazník, tak dostanu zranění. Nic házet se nebude. A já tady mám ještě 2 možnosti, co můžu dělat. Tak co já můžu dělat? Něco bezpečného, já bych se potřeboval nějak vyléčit. Třeba tady udělat odpočinek. To by asi nebylo od věcí. Ale já taky potřebuji vyrobit ten nůž. A jako já mám 3 životy. Stačí to, nestačí to. Tady budu bojovat se zvířetem, to mi dá 3 zranění a je po mně. Takže já nemůžu vyrábět nůž. To je blbý.
Tak já musím se tady léčit. No jenže co teď? Nemůžu se léčit dvakrát. Se musím podívat do návodu. Nebo nebude to tady. Odpočinek. Uživatel, uzdravte si jedno zranění. No to je pěkný. Ale jestli můžu odpočívat dvakrát. To se asi nedozvím, mám takový dojem. Už jsem na konci. Musím to vzít od začátku, nemůžu od prostředka. Takže budování, uspořádání, odpočinek. Vyžaduje použití jedné figurky. Jedno zranění, každá figurka se vyhodnocuje odděleně, co znamená, že pokud hráč přidělí obě své figurky na odpočinek, bude akci vyhodnocovat dvakrát, přičemž si vyléčí dvě zranění. Způsob vyhodnocení akce, jo. Co na tom chcete vyhodnocovat? 19. Odpočinek. Vylečí jedno zranění. No to je všechno. To byl teda způsob. Tak já tam půjdu asi obouma, no. Protože vyrábět tady nůž s jednou figurkou, to asi nechci. To by mě ještě zranilo, naopak. Takže provedu akce. Takže vyléčím se o dva. Pátek zachránil Jenny. Takže potřebuji nějakou figurku, nevím, teda jakou. Tam je nakreslená nějaká modrá, takže já vemu modrou. Nevím, kam ji mám dát. Takže Jenny už je tady se mnou. Což to pro nás znamená? To už vyrábět nebudu. Pro nás to znamená jednu věc. Tady je totiž nějaký nesmysl. Vztahují se na ní všechny události postihující hráče a pravidlo nesplněného požadavku. Takže ona stejně umře, teďka si hodím kostkou a konec. Je zasažena počasím, během fáze noci musí jíst a utrží zranění za spánek pod širým nebem. To neutrží, protože máme normálně ukryt. Jenny nemění náklady na stavbu ukrytu, střechy ani palisády. Může se však stát prvním hráčem. A během fáze akcí může provádět pouze akci odpočinek, aby se vyléčila. Tady na to jsem čet nějakou diskuzi, že to není jasný, že by to mělo být, že buď se musí stát hráčem, anebo nesmí. Ale zase mi to nepřijde jako jiný smysl, jako může se stát prvním hráčem. Protože tady mám žeton prvního hráče. Což jsem já. A ona teda příště bude prvním hráčem. Takže se normálně budeme střídat asi. Takže teď jsem první hráč já, no. No zkusím to. Takže teď je to jako ona je druhý hráč, který je tady jen na to, aby umřela a jedla mi tamhle jídlo. Takže to byly akce. Dobře, takže teďka počasí. A teďka bude asi konec. No nevím, co se tady stane, jak se to vyhodnotí, uvidíme. Nic se nestane. Dobře, tím líp, ale teďka je noc. Takže já jim, ona jí. Oba jsme se najedli v klidu. Jsme pod střechou, takže taky v klidu. Musíme zahodit všechno jídlo, které se zkazí. Ani den to nevydrží. Medvěd se nám zkazil. Hlavně, že jsem tam měl plnou chýši jídla.
No a to je asi všechno, ne? Přesunovat tábor nechci. Najedli jsme se. No. Takže jdeme na další den. Doufám, že to tady nezapomínám posouvat. Další den. No a je konec. Je konec. Ona zase umře. To se mi snad zdá. To je blbý. Stává se prvním hráčem teďka. To se mi snad zdá. Mně se to nezdá. Nejhorší je, že se mi to nezdá. Já mám tady nějakou záchranu. Já se ještě podívám aspoň do návodu, jestli koza jde zabít, i když nemám zbraně. Sice mi to bude k ničemu, ale ještě žiju aspoň. Ale už nežiju, já už to vím. Koza. No jo, musím mít zbraně aspoň na jedničku. A kde já bych vzal zbraně? Tady, že bych vyrobil nůž, tím by se to vyřešilo. Teďka bych už vyhrál, kdyby se nestalo tohle. Aspoň si to myslím. No nic. Já to nemůžu nějak zachránit už. Žičeny má nula. Já to už nejde zachránit nějak. Jo, kdyby tady přišla nějaká jiná událost, to by šlo. Silný vítr. No ono jí to zabije ještě dřív, než tam položím tu událost, jo? Vítr znovu a znovu lomcuje vaším táborem. Práce dnes bude namáhavá. Polož minus postavu na akci budování. Minus postava na budování. Tady to ale zase každý přehlídne, že jo? Když buduju třeba tady nebo tady. No a jelikož je tady bouře, já nemám palisádu, takže zranění. Já nevím, jestli to zranění dostávají všichni hráči, ale myslím, že jo. Takže ona dostane zranění, umře a tím pádem je konec hry. A no, i kdyby to tam nebylo, tak tohle to půjde pryč. A znamená to, že každý hráč utrží zranění, takže by stejně umřel. Nemohl jsem se toho zbavit, protože to vyžaduje dvě úrovně zbraní. Nebo úroveň zbraní dvě. A já nemám. Za celou dobu jsem neměl zbraně vůbec. Medvěda jsem umlátil pěstma, protože si dovoloval. Takže to je konec. A kdyby se tohle to nestalo, nebo kdybych ji zachránil dřív, že jo, v jedno kolo, aby měla ještě dvě srdíčka, což jsem mohl udělat, jenže já jsem pořád věřil, že najdu ten pro vás blbej. Jenže co se tady dělo? Žádný totemy. No, takže kdybych věděl, že tady nenajdu žádný totemy a vyrobil ten pro vás normálně, tak jsem to normálně dohrál. Já jsem se spolehnul na ty totemy, že tam budou. A oni tam nebyli. Protože samozřejmě teďka, kdybych neumřel, tak co bych udělal? Já bych vyrobil nůž, tím pádem bych dostal úroveň zbraní 1. Tady to bych tady určitě přežil, mám. Maximálně bych bojoval se zvířetem v hodnotě 3. Ale zase otázka, protože ona. Ale jo, ona by to taky přežila, kdyby byla dřív zachráněná, protože jediný, co ona by dělala, že se tady furt léčí. Takže kdyby ona bojovala s tím zvířetem, tak by to taky nezabilo. No a v dalším kole, když už bych měl ten nůž, tak bych, a zbraně na jedničce, tak bych zabil dvě kozy, z toho bych měl dvě kůže. No a nůž, 4 kůže bych měl, lano, nebo pro vás bych měl, 6 dřeva, 2, 4, 6, to už mám teď, potom bych měl 8 a vyhrál bych. No. Ale takhle. Takže příště to budu muset ještě zkusit, no. Ale příště už se asi, já nevím, jestli se mám zase spoléhat na ty totemy nebo ne. Asi ne, asi se na ně vykašlu, protože to je taky o náhodě.
se můžeme podívat, kolik jich tam ještě je. Jeden totém, druhý totém, třetí totém, čtvrtý totém, pátý totém. Všechny totémy tady byly. Takže hůř, když jsem chtěl najít totémy, tak hůř to zahrát nešlo. Nebo větší smůlu jsem mít nemohl. Protože jsem tady vybral čtyři políčka, kde totém není. A na všech ostatních je. Takže nejhůř, jak to šlo. Takže já nevím, ono je tam hromada. Takže tohle je opravdu náhoda. Hrozná smůla. Takže otázka je, jestli příště se na ty nějaký totemy nevykašlat prostě a rovnou vyrobit na tvrdo pro vás, na úspěch, na žádný pokusy. Měl bych ho. A zachránil bych ji někdy tady, když má pod polovinou. To je asi nejlepší, aby zase nejedla tolik jídla. A pak je asi největší šance na úspěch, podle mě. I když samozřejmě lepší by bylo, když bych tady prozkoumal 3 políčka, na všech byl totém. A pak by mohl být ještě na dalším, že jo? Tam jsou kůže. No prostě teďka zaručeně za to může tahleta smůla. Jsem si vytáhnul všechny pole, kde není totém. S tím se nedá. Když člověk hraje na totémy a oni tam nikdy nejsou. No to už se příště nestane. Ale asi příště to vemu na jistotu na ten provaz, že ho vyrobím opravdu, i když ho tady potom najdu, to je mi naprosto jasný. No tak zase příště, no. Tak ale snad už se mi to povede.